Lost Point? Přesně tak, Davy Lost Point. Je vidět, že tu mapu si vybral Devil. A já myslím si, že je jednoznačně vidět důvod, proč si ji vybral. Protože tady na té mapě, když se na to podíváme, tak ta druhá báze se velice těžko brání, protože má širokou rampu, tudíž proto musí vynaložit velké množství surovin na to, aby ji vůbec zavoloval. A na druhou stranu také tam nedostřelí Photon Overcharge z Nexusu, protože ten Nexus je opravdu daleko od té rampy, tudíž se velice špatně brání. A samozřejmě je tady taky velice nepříjemná třetí, která má velký prostor vlastně okolo sebe, tudíž jakoby proto těžko znova brání tuto bázi. Devil si tu mapu vybral, myslím si, že si vybral jako velice dobře. A Head to bude mít těžký na této mapě, aby získal první bod. No ale doufám, že kromě nás tady z komentátorského stanoviště se i vy těšíte, protože tenhle souboj, ten má opravdu taky tradici. Takže pojďme přímo na to, v pravém spodním rohu je to dvojnásobný šampion NSL Headhunter hající barvy Protosu. No a v levém horním rohu je to poté aktuální šampion NSL Zerg Hope Ondra Devil Balušek, zástupce týmu Esuby. Takže máme zde PVZ, poté co jsme viděli Rikitanovu snahu za terany. No a podle papírových předpokladů to vypadalo, že dneska určitě budou diktovat tempo utkání právě Protosové a Zergové. Ty už za Protosy dokázal skorovat, takže uvidíme, jestli podle papírových předpokladů dokáže Devil zvítězit, anebo jestli Headhunter potrápí, protože vy jste koukali při škrtání na jeho statistiky a byl jsi taky překvapen, že má odehráno tolik her? Já jsem byl hodně překvapen, že má odehráno tolik her. Já jsem se totiž myslel, že Head stejně jako já prostě začal hrát až takhle na poslední chvilku před tím turnajem. Protože já třeba jsem to nenahrál skoro nic, nahrál jsem jenom včera. To je takový znamení tady pro vás všichni, koukám. Jako jo. Ale každopádně prostě jsem mě překvapilo, že Head vlastně on hrál celý poslední týden, má nahráno přes 200 her, jenom jakoby teďka v posledních pár dnech, takže určitě se jako na to připravoval velice dobře a hodně mě to překvapilo. Když jsem se hlavně díval i na jeho win rate, tak v podstatě všechny mapy měl přes 50%, což je velice, velice dobrý. Jako přes 50% mít na jakýkoliv mapě, to je vidět, že si prostě připravoval každou z těch map prostě nějakým způsobem a uvidíme, jak se připravil. Já si myslím, že dobře, ale Head samozřejmě je to stále co český scény, hraje víc než Head, hraje pravidelněji. Tak uvidíme, no. Já si pamatuju ty Asus Finals, kde právě Devilovi vždycky stvrdl úsměv, když Headhunter ho dokázal i přes diváckou velkou podporu, který zerský hráč měl porazit. Tam mě zůstalo v paměti hlavně to, že většinou takhle Devil hrál prostě jenom rouče a snažil se prostě fakt přemasovat v midgameu Heada roučema a ten ale předváděl vždycky za starých časů skvělou práci se Sentry a Immortály a tam to byly opravdu skvělé bitky, tak uvidíme, jestli budeme i dnes svědky nějakého takového souboje, nebo budou nějaké jiné jednotky a jiné techy k dispozici. Pro milovníky statistik si můžeme říct, že Cointos zvítězil Devil a škrtl mapu Yeonsu a Polar Knight. Tam je to logické, Zergové nemají ty malé úzké mapy rádi. Oproti tomu škrtání na straně Hedantra, taky celkem logická volba, Alterzim, obrovská mapa a potom Heavy Rain. Takže nás tady bude čekat tady tahle z první mapa Daedalus Point, druhá bude Habit Station, a pokud půjde do třetí mapy za stavu 1-1, tak by to měl Frost. Jak už říkal právě Harpner, můj skupinový komentátor tady, tak Devil na téhle mapě by měl být asi favoritem, takže nechme se překvapit, jak to zatím vypadá s Headem a jeho buildem. Ještě jak si tady zmínil vlastně ty malinký mapy s malinkými kulturama, tak to je přesně ukázka opaku tady na této mapě. Na této mapě vidíme, že tady máme prostřed obrovskou pláň, kde prostě force fieldy jsou skoro prostě irrelevantní, tam se to velice těžko force fielduje. Zergové tam prostě preferují ten surround, že jo, který je pro ně tak důležitý a mohou tam prostě tu armádu zdecimovat během několika okamžiků. Takže tady máme nějaký problém. Od koho, nevím, kdo jde druhý zvuk. Aha. Se komentuje, já to vyřeším. Dobře, tak Ondra to tady bude řešit a já mezi tím budu komentovat dál sám. Abych dokončil myšlenku, tak jak jsem říkal, tady vlastně nejsou ty úzké průchody, takže Head třeba nebude moc vůbec využít nějaký Immortal All-in, nebo minimálně to bude mít strašně těžký. Mohlo by to být překvapivé, kdyby třeba takový Immortal All-in šel, protože vidím, že třeba to dobude. Mohlo by to být překvapivé, ale bude to mít velice těžký na této mapě. Na druhou stranu Devil mezitím zatím nepřidává třetí bázi, přidává ji opravdu pozdě. 5.42 na to, že vlastně Devil, on šel gas, takže bral si rychlý metabolic boost pro své zedlingy, tím pádem se mu zpozdila ta třetí báze, ale na druhou stranu bude denyovat velice dobře nějaké proxy pylony v tuto chvilku a bude mít nějaký map control určitě. Dokončil
Robotics Facility a dělá Warp Prismu. To znamená, že se bude snažit nějakým způsobem dropovat svého soupeře. Mezi tím, co se týče jednotek, tak přidal jenom toho jednoho zlota, aby dovoloval tu rampu. Dokončil jsem mu teďka Warp Gatey, to znamená, bude warpovat první tři jednotky. A já si myslím, že budou možná warpovat nějaké centry, možná k tomu i zloty a tyhle ty čtyři jednotky, které teďka bude mít, tak by mohl nabrat do té Warp Prismy a letět do nějakého menšího útoku. Devil se teďka prvním Zedlingem skautuje tu rampu. Vypadá to, že vidí v podstatě jenom tu forčku, dvě gateway, neviděl zatím tu Robotics Facility. Podívám se, jestli ji viděl nebo ne, jestli si je vědom. A viděl, co se tam staví, protože pro mě to viděl dřív Overlordem, když tam přelítal. Takže ví, co přijde. Je tady Warp Prisma a potom hnedka Elkronovostovaný Immortal. Já si myslím, že možná vidíme opravdu ten Seven Gate Immortal All-In od Heda, který byl vlastně prosluhý na NSL-ku, kde ve finále také Devila porazil. Tohle to bude ale těžká pro něj na to, aby to uskutečnil, protože tady už ty prostě jsou škuté. Přidává další 5 gateway, možná dokonce 8 gate, jestli se nemýlím, tak 3 už má postavení, 5 přidává, to znamená, že budeme 8 gateway, to bude vlastně asi na Zeloty a Sentry, tam moc stolku neuvidíme. No, tak teďka Devil naskautoval v podstatě všechno, co potřeboval vidět. Viděl spoustu těch gateway, teďka si bude muset skautovat své proxy pozice tak, aby tam nebyl žádný pylon, který by mohl zvoltovat Head, ale Head to nebude potřeba, protože Head má tu Warp Prismu, naložil dva Immortaly a jde do útoku, ale zatím nemá skoro žádné jednotky, má pouze teďka ty 3 zloty, které si navarpoval k sobě, bude potřebovat navarpovat 7-8 jednotek, teďka až se mu dokončí ty 3 gateway. Teď si musí dávat velký pozor, aby mu ty Zerglingové tam neudělali nějakou paseku s Immortály, no a stejně tak jako v prvním semifinále první mapa byla rychlá, tak vypadá, že teď tady bude taky rychlá mapa. Vypadá to, že ale Devil se stihne včas připravit, dělá se mu 6 roučů, ale ten upgrade teď bude hrát pro Heda určitě důležitou roli. Devil teďka obětuje tu svoji třetí bázi, já si myslím, že se jí nebude snažit bránit, protože nemá dostatek jednotek na to, aby to teďka ubránil. Dokončuje se mu spousta roučů a ty roučů budou perfektní, až bude mít velkou masu roučů, tak Hedovi to nebude stačit. A Head si to teďka uvědomuje, že Devil čeká, Devil chce obětovat tu třetí bázi, to znamená, že Head hnedka do útoku, to je správný krok, protože pokud by měl Devil dostatečný počet roučů, tak by už tohle Head nedal. Nicméně Head má při dispozici dva time warpy, první time warp je ale špatný, první time warp je tak moc to je velká blízko. Škoda. Moc blízko. Army supply velice těsný, 49-40, favorizuje zerského hráče. Headhunter se tam teď snaží pracovat s těmi svými zeloty dole, tam jsou ty dva jeho těžké Immortály, kteří se teď budou snažit vypořádat s těmi rouči. A tady to bude velice zajímavé sledovat, jestli dokáže Headhunter dotáhnout do vítězného konce tento svůj all-in, anebo jestli zerský hráč stihne namasovat dostatek jednotek. Dělá se mu 5 hider, 12 zerglingů a těsně před dokončením je plus 1 upgrade, který ještě ale stále není hotový, takže zatím Headhunter drží tu svoji protoskou vlajku a snaží se ještě tady tohle dotáhnout do vítězného konce. Tohle to bude strašně ještě jedně pro Devila, aby to ubránil. Musí přijít perfektní suram pro něj, má spoustu střeleckých jednotek a Headhunter má v podstatě jenom zloty, takže pokud by se podařilo Devilovi dostatečně dlouho mikrovat, tak by to mohlo dát. Musíme on teďka nechává vlastně sekat všechny ty zloty, tím pádem. No, Army Supply už mluví jasně, dámy a pánové, tak, vypadá to, že opravdu Headhunter v téhle první mapě v semifinále Hitpoint Showtimeu ve StarCraft 2 dokáže svého odvěkého rivala, hrajícího za Zergy, Devila porazit. Co se tam stalo špatně? Devil to naskautil, ale... Devil, já si myslím, že očekával spíš jo, jakoby Sentry Immortal Zlot All-In a ne jenom Immortal Zlot. Nicméně Head tím vlastně přidal těch 8 gateway, v podstatě netěžil gas, měl strašně málo prop, to se můžeme i teďka podívat, že on těch harvestů má jenom 33, on opravdu šel tohleto na, jako naprostý All-In, kdy zasaturoval pouze oboje vlastně mineral liney, těží jenom z jednoho gasu, tím pádem měl spoustu minerálu na to, aby mohl produkovat těch 8 zlotů za ráz. A vlastně tím, že Devil jakoby nestihl udělat dostatečný počet jednotek na to, aby to obránil, že to přišlo rychleji a tím, že to přišlo pouze jenom jako Immortal, Zelot a spolu s Time Warpy, tak Devil nebyl připraven v pravý čas. Tohle už je konec pro zerskou naději Devila, který tak asi padne v semifinále za několik málo okamžiků, protože ti Immortálové jsou tam stále naživu. Podívejme se, jak tyhle macíčci dokázali 49 kilů na obou dvou Immortálech dohromady, no a Headhunter se ujímá vedení 1-0 a to je pro Devila určitě ledová sprcha. Tohle to může hodně i zatřást trošku sebevědomím Devila, protože tady ta mapa, jak už jsem říkal, je spíš výhodnější pro Zerga. Takže tím, že si Devil zvolil, tak teďka vlastně přijde Habitation Station. Tak, přijde Habitation Station a to je jakoby Headova volba, takže tam si on bude víc jistý, než tady na té mapě.
strašně se mi líbilo, že Het vlastně obešel ty jeho nevýhody. Jak jsem říkal, je tam obrovská pláň uprostřed. A on to obešel tím, že vlastně přiletěl warprismou až k soupeři. Mm-hmm. Tam začal warpovat po vlastně 8 zlotech, tím pádem Devil neměl dostatečný počet jednotek na to, aby mohl odrazit hnedka ty první vlny zlotů, protože ty zloty už měly plus jedničku. Aspoň si teda myslím, že měli plus jedničku, to jsem si neskontroloval, jestli už byly. Měli. Het tam měl jasně. Plus jedna upgrade mnohem rychleji než právě zerský hráč. A vlastně tím, že přiletěl tu celou mapu, vyhnul se tomu, že musí dělat proxy pylony. To znamená, ta výhoda Devila, ten rychlej speed těch zerlingů byla přišla v ní več, protože neměl jak denyovat proxy pylony, protože žádný proxy pylony nebyly. A díky tomu, že vlastně Het přešel tu svoji nevýhodu, ten prostředek té mapy, kde vlastně force fieldy jsou na nic, on vlastně neměl žádný force fieldy, neměl žádný centry, vlastně vyhnul se tomu a provedl perfektní build s tím, že ho provedl velice dobře a Devil nestihl zareagovat. Devil čekal asi něco trošku jiného, jiný all-in, jiný typ all-inu, připravoval se na to později, než měl a Hedovi se to podařilo. No, tak já jsem velice zvědav, jak dopadne druhá mapa, jestli Devil dokáže vyrovnat na 1-1, anebo jestli uvidíme stejně rychlou hru, tak jako tebe versus Rickyho. My si dáme krátkou komerční pauzičku a potom opět budeme tady z našeho svitavského Hitpoint TV studia komentovat tenhle skvělý StarCraft 2 večírek. Takže zůstaňte s námi, nezapomeňte, že můžete soutěžit, takže sledujte www.hitpoint.cz. No a pište do chatu, jak se vám to zatím líbí, doufám, že je vše v pořádku, takže za chvíli jsme zpátky.
the back came. Takže už se konečně dočkáváme té druhé mapy, takže bude velice zajímavé sledovat, jestli Devil dokáže srovnat na 1-1, anebo jestli Headhunter 2-0 postoupí a utká se tady s Hardnerem. Z mýho pohledu já bych byl asi radši pro Heada, protože moje PVZ-ko, díval jsem se do statistik, má teďka celých 11%, takže to vypadá velice dobře. Proti proto jsem přece nemám těch procent víc, takže určitě bych chtěl radši pro to se než Zerga. Navíc Devil, já jsem prostě dlouhodobě prohrávám, takže hrem přece jenom mám takovou vědomenější bilanci. No tak uvidíme, přece jenom je to full double elimination, takže tady tyhle... Ono se potkat může ještě kdokoliv. Přesně tak, no ty první hry možná jsou i takový rozehřívací, dostat se do tempa. Ricky už si tady brousí zuby na hráče, který prohraje, tak uvidíme, který pozná jeho tvrdou sílu. Dámy a pánové, je tady druhá mapa druhého semifinále Hitpoint Showtime tady z našeho světavského studia. V pravém horním rohu je to zástupce rasy Zergu, reprezentant Esuby Devil, který bohužel na té první mapě nestačil na svého soupeře, který se nachází v levém horním rohu, je červený a je to Headhunter, protoská síla, která se snaží teď protlačit, stejně tak jako Harpner s Rickym, do finále Winner's Bracket. No a na mapě Habitation Station se opět roztáčí kola téhle super hry. No a uvidíme, jestli bude Devil měnit ten svůj build, anebo jestli uvidíme v podání obou dvou hráčů něco podobného. Habitation Station, mapa, která jako jedna z mála map, možná dokonce jako jediná mapa v mapoolu, má zlatou expanzi. Tady zlaté expanze jsou blízko vašemu soupeři. Ne úplně jednoduše se brání, ale na druhou stranu třeba pro Zerga, když si ji vezme brzo a ubrání, tak má obrovskou výhodu do další části hry, protože potom už může vlastně masit, co chce. Třeba Roach Hydra, a proto si tady tu třetí bude bránit velice těžko a prostě to většinou umasíte potom už toho zlata. Devil zatím, tak nějak ještě se podívám, on teďka nic nevyrábí, jde spawning pool, takže bude spawning pool před hečerkou. Myslím, že to vidíme stejně jako na předchozí mapě, tam to šlo vlastně naprosto stejně. Je to možná trošku škoda, že Devil nejde vlastně hečku first, třeba víceméně to na ten jeho build, co dělá, tak třeba jako s ním má víc natrénováno, takže ho chce jako hrát spíš. Ale proti tomu, co dělá head, on vlastně chodí první gateway, tak pokud uděláte hečku first, tak v podstatě proto nemá jak to potrestat, protože když půjde hnedka jednotky, třeba Zelota, Stalkera, a půjde do nějakého puše s Mothership Core, tak vy už většinou prostě tam budete mít Queenu, nějaký Zedlingy, můžete si udělat ještě tak i Spinu, jestli budete potřebovat, ten útok uvidíte dostatečně dopředu, můžete se na něj připravit a budete ještě více pozadu, jako proto, pokud ten útok uděláte a neuděláte žádný škody. Takže mi to trošku chybí od Devila. Tady jsi dobře zmínil, že vlastně tady tahle mapa má jako jediná to zlato, to jsme viděli i dřív a naopak to zlato se oddělávalo. Teď si to zas každý chválí, že to je zajímavý prvek, protože ta expa je samozřejmě nebezpečná, ale zas když to risknete, tak se vám to může vyplatit. Takže byl bys třeba rád, kdyby takovýchhle gold expanzí na dalších mapách třeba v budoucnu bylo víc, nebo jak ty se na to díváš? Když se na to dívám z pohledu proto se hráče, tak já ty zlaté expanze nemám rád, protože prostě Protoss je využívá velice blbě. On prostě Protoss není rasa, která si může udělat jen tak zlatou expanzu. Pro ty Zergy anebo Terany. Pro Zergy anebo pro Terany, když si udělají třeba sníky expu, že si tam prostě přeletí command centrem a nahází najednou spoustu můl, který teda už ale těží, myslím. No, těží jakoby, stejně jak těží normální, stejně, no, těží aby stejně to, jako to, to no. Takže už jakoby tohle to nefunguje, to fungovalo dřív, že jste tam naházeli spoustu můl a prostě vytěžili jste to v podstatě skoro hned to zlato, takže to je spíš pro tyhle ty rasy. Pro mě jako proto se moc ta zlatá expanze není výhodná. No jasný, no. Ale tak ty jako proto ani zlato nepotřebuješ, že jo? Protože Terran a Zerg potřebuje posílit, proto své teď jsou tady všude. Já nevím, proč to všichni hrajou v Čechách, to je hrůza. Pojďte hrát ty Terany a Zergy víc, protože... A je i pravda, že i já teda na ledru se musím přiznat. Mě to prostě baví to warpování těch stalkerů, to je sranda, blinkuje člověk. Jakože je to fakt taková, jakoby já jsem za svůj život udělal miliardu mariňáků a ono to strašně rychle umírá. Jo, za force fielduješ to, máš tam prostě ty banelingy, máš tam ten AOE, prostě kolosy. A za ty, mně se líbilo, když jsme začínali s Hitpointem kdysi a ROG tournament, kdy vyhrál Predy tehdy nad Bookfastem, tak jsme měli medailonky a Bookfast říkal, proč hraje za Protosse, protože jich málo a jsou kvalitní. Takže
Ono je to asi opravdu tak, že prostě ty jednotky, dobře se to mikruje a... Jo no, ty protosky jednotky vůbec jakoby protosové mají takový z začátku jednodušší pozici, protože máte ty jednotky takový jako silnější, neděláte tam tak jakoby těžce chyby. Nevycípá to tak rychle, když se to říkne lidově. Nemůžete prostě udělat z začátku úplně tak super rychlou chybu na to, abyste prohráli teďka jenom malinko a kdyby se tam dostal, nicméně jsou to jenom dva zelingové, takže se mu podařilo naskoutovat turbo. Pěkný scout, no. Podařilo se mu ji naskoutovat, minule to naskoutoval, myslím, overloadem, tentokrát zellingama. Jenom abych dokončil myšlenku, tak začátku vlastně ty protosové mají relativně jednodušší prostě ty hry, nedělají tolik chyby, teďka třeba jako herce dělá chyby, to, že málem přišel o dvě proby. No, i to bylo nebezpečný teda. Málem přišel o dvě proby, přišel jenom o jednu. Ale třeba zergové, ty jsou opravdu těžký na začátku na naučení, prostě máte toho spoustu, co dělat, musíte injektovat, musíte spreadovat creep, musíte prostě makrovat, nezapomínat na overlordy, hlídat si armádu, hlídat si, abyste měli saturovanou na všech bázích stejně, což není úplně tak. Asi kdyby to člověk měl tak jako laicky někomu zhrnout, tak prostě je to od protose přestaraná po zerga, kdyby člověk měl říct jako od nejlehčí v úzovkách. Jasně, za začátku, úplně začátečníkovi. Potom zase, když už chcete jakoby víc ovládat tu rasu, tak aby prostě jste dosáhli těch nejvyšších úrovní, tak si myslím, že protos to nemá zas tak jednoduchý, protože protos potom už vlastně na té vysoké úrovni může tu chybu udělat velice jednoduše. A musí prostě si o ten high-tech, že jasný, dávat velký pozor. Musíte si prostě dávat pozor o všechny jednotky. Nesmíte jen tak přijít o kolose o dva prostě, protože to je prostě okamžitě prohra, jo? Nebo nesmíte si nechat díru ve volu, aby tam proběhly zelingové. To je pak už jakoby fakt, nesmíte dělat skoro žádný chyby, ale pokud to neděláte, tak samozřejmě máte větší šanci na výhru. My tady na Habitation Station jsme v 8. minutě a zatím to vypadá, že oba dva hráči pilně pracují na své ekonomice. Když se podíváme na harvestry, je to 45-37. Samozřejmě zerky na tom lépe, tak jak by měl. Je na třech bázích, hety na dvou. Dodělává se mu tam první upgrade. Dodělá se mu ale hlavně 5 gateway. Je úplně stejný build jako předtím. Už přestal dělat proby, zase těží jenom z jednoho gasu, je to naprosto stejný build, jako jsme viděli na minulé mapě. A uvidíme, jestli Devil dokáže adaptovat tu svoji hru oproti tomu, jestli pozná teďka, co se děje. A já si myslím, že to i poznal, protože vidíme Rouče rychleji. Nešel tolik speedlingu, protože speedlingové přece jen proti zelotům, proti plus jedna zelotům nedělají vůbec nic. No, to je nepříjemná věc. Takže vidíme věc. Hnedka Rouče. Devil přidává i Hydraliten a pokud se mu podaří dostat takových 8-10 hider ven a dokončí se mu ta plus jednička, tak to si myslím, že to ubrání, ale Hed se samozřejmě bude snažit. Hed se bude snažit velice chytře. Teďka, já myslím, že to viděl Devil, že tam viděl... Ale aby nebylo pozdě. Jdou tam ty roučové. Ale tohle to je přesně chvíle, kdy Devil může zaútočit a může to dát, protože on teďka kdyby naběhnul... Mothershipa to ale stihla, teď určitě bude asi Time Warp. Ano, tentokrát padl na rozdíl od první mapy lépe a teď ale ty zeloti, není jich tam tolik, je tam víc roučů a já si myslím, že bude muset Hed tady tu svoji Warp prismu stáhnout. Ne, já si myslím, že Devil tohle teďka udělal chybu, protože on jak tam naběhl, tak bylo vidět, že to nedá, protože on nemohl targetovat Immortality, Immortalové by hnedka naskočili do Warp prismy a neumřeli by, takže targetoval zloty, ale Headhunter získává skoro výhodu v supply, teďka Devil má v produkci jenom 5 hider, 2 speedlingy a to je prostě málo, tohle to asi teďka Devil znova neobrání. Army Supply o 11 lepší pro zerského hráče, ale podívejte se, jak skvěle pozičně využívá Head tuhle mapu, mikruje tam ty svoje imortály, zeloti se tam starají o to, že rouči nemůžou právě targetovat ty imortály, no a vypadá to, že vítězná strategie se nemění a že prostě tady na tenhle push Devil nějak neumí. Vidíme třetí warpin zelotů, teďka je tam zhruba 16. Ta lér mizí před očima pomalu, dámy a pánové. Ale Devil dobře teďka dělá, dobře jakoby targetuje ty zeloty, nechává tankovat tu lér. Ta lér v tenhle moment mu už nic moc jakoby nedá, mohl by zkusit teďka s těma brudlingama nějaký menší útok, nicméně má málo jednotek, stavuje tam i nějaké drony, ale prostě má málo jednotek, ty hydry. Mohutný warp, 8 zelotů. Tak, další zeloti. Tohleto Devil zatím to nevypadá, že sice supply ještě vyrovnané. Army stále ve výhodě zerského hráče, Devil ale... stále těží jakoby na dvou bázích, takže to není tak jakoby úplně špatný pro něj, ale... Teď přijde i o Hydralis Grand, což je škoda, ale dělá ještě 6 hider. Ty hydry jsou určitě hodně důležitý, zvlášť proti těm imortálům a zelotům. Měl by prostě zkoušet s těma hydrama snipovat zeloty z dálky, co může, protože ty zeloti jsou hodně nemobilní. Teďka už nepřijde žádný time warp, minimálně nějakých dalších 20-30 vteřinách žádný time warp nepřijde, takže může něco takhle zkoušet, může se snažit snipovat, co bude moc. Využívat ten svůj mizící creep. Tam je hrdiná královna z pravé strany, která je vidět, že zatím má volné pole působnosti. Ale teď už to vypadá docela dobře pro Devila. Devil stahuje postupně jednotky, pokud se mu podaří stáhnout ty hydralisky tak, aby všichni neumřeli. Krásná práce s těmi hydrami, no. Ale je tam další warpin, škoda, že se nezaměřil na tu warpritnu možná. Head by měl teďka stáhnout ty imortály a odletět. A přichází o jednoho druhého stíhl zachránit, no a je na této druhé mapě. Je to hodně těsný, ale Devil získává výhodu v supply.
teďka Head, budeme se stanout toho Immortala, přišel o všechny jednotky, který tam měl, o který by ale stejně přišel, udělal velký škody a zabil jednu bázi, takže ta hra se nám trošičku vyrovnala a myslím si, že možná by klidně Devil, teda klidně Head se mohl stáhnout a přejít do makrohry, nicméně vidíme, že warpuje další zloty a zkusí to prostě prorazit, co se týče inkamu, tak já říkám, mohl by Head přejít do normální hry, protože 32 vůči 37 hardwestru. Zničil Lair, zničil Hydralis Gden, prostě co víc si přát. Určitě by to mohl zkusit, samozřejmě teďka co Devil bude dělat, jenom masovat rouče, to je jediná jednotka, kterou on může dělat v podstatě a jako Head už jakoby ztratil tu výhodu, kterou měl, teďka Mothership Core sice ji postavil znova, aspoň si myslím, viděl jsem ji v production tabu, teďka nevidím ji nikde na mapě. Jo, mají v bázi, takže pomalinko sbírá zase energii, ale než bude mít nějaký time warpy, to bude trvat a mezi tím Devil namasí spoustu roučů. Takže co by teďka mohl Head udělat, je prostě přejít do makrohry, hodit si další gasy. Měl by se stáhnout, no, protože pokračovat ve výrobě Immortalu a zkusit si sebrat třetí bázi, no. Devil zatím vidíme, že nebere si tu svoji hlavní bázi, už se na to pomalečku chystá, ale nemá na to suroviny, zatím dělá velké množství jednotek, dělá 16 speedlingů dalších, má hodně roučů. Teď si tam musí dát Head pozor na tom středu, aby neudělal nějaký fatální rozhodnutí, který by ho stálo tu armádu. Vypadá to, že se nebude chtít stahovat a pustit se do té makrohry, asi cítí zerkskou krev, no ale jak právě říkáš, vypadá to, že Devil má teď celkem dost velkou šanci i přes ztrátu léru tady tu armádu Heada rozbít a díky tomu si zajistit vyrovnání na 1-1, ale určitě to nebude jednoduché, protože Headova síla bývá v dobře zvolených útocích, no ale teď velká chyba Heada, protože nevzal sebou Mothership Core, kterou teďka má. To je hodně nepříjemný pohled teď, ale vidíme tam krásnou práci s tou Warp Prismou a Immortály a ti už jsou jediní, co teď zbývá. Bohužel ten třetí už se nevešel. Ten třetí už se nevešel. Devil tohle to ubránil, protože prostě jenom masoval jednotky, nešel žádné drony a Head měl spoustu zelotů, kteří ale na creepu bez time warpu prostě nemohli nic udělat. Tady to podle mě pícha předchází pád, protože tohle měl prostě Head stáhnout, on si věřil, ale tak. Head jako mohl klidně přijít na makro, on prostě měl dobrou pozici, měl skoro stejně těžičů, Devil neměl lair, prostě už nemůže postavit ten Hydralis den znova. Trošku se opil tím úspěchem asi. Tak, jasně, no. Je to trošku škoda, nicméně Head ještě není úplně ze hry. Ale není, je na dvou bázích. Tak jasně, je na dvou bázích, co se týče těžičů, tak jsou na tom už teďka trošičku hůř. No vlastně ne, koukám, že ono to bylo 42-37, nevyvedení. Ono to předtím totiž bylo pro výhodu Headhuntera jako v těžbě, on měl 37 těžičů vůči 32 Devilům, to jsem myslel, že bylo naopak. Takže Head má výhodu teďka v těžičích a mohl by přejít do makrohry. Musí pokračovat dál ve výrobě Immortalu, protože velká část. Ale teď si musí dát velký pozor, snaží se tam harasit s těmi Immortály, ale to je přesně to, co on potřebuje. Jasně. Šetřit čas, protože doma nemá nic, tam Army Supply chvíli svítilo 12:50 a kdyby jasně, se no. Devil rozhodl pro nějaký velký push, tak by asi těžko ho Headhunter umlátil čepicema, ale už tady má nějaký pěkný ostrůvek Sentry, je tam další Immortal, nějaký zeloti, no, takže uvidíme. Teď bude záležet na tom, co bude chtít udělat Devil, ale Devil podle mě není ten typ hráči, který by se teď bez hlavy pustil do útoku. Ten bude chtít tady tuhle mapu, core, když prohrává 0-1, vyhrát nějakým propracovanějším způsobem, než se rychle podlehnout emocím a pustit to přes Ačko tam. Devil si myslím, že teďka dělá přesně to, co by měl. Vlastně dokončil se mu lair, přidává Spire a Spire bude úplně nečekaný tech pro Headhuntera, protože on má... Ten mu může zlomit vás, no, on má teďka přesně kompozici na Roach Hydra, jo. V podstatě na Mass Roach s pár Hydrama, na to má přesně výbornou kompozici. Má Sentry na Force Fieldy, má spoustu Immortalů, zeloty na Meat Shield. Chybí mu tam pouze prostě pár nějakých dalších jednotek, které dávají damage a má velice dobrou kompozici, to teďka vlastně budou z toho křivt na tenhle. Nicméně proti Spire techu, to je naprosto úplně opačná kompozice, než chcete mít buď to nějaké Fénixe, což do nich v podstatě musíte přejít tak jako tak časem, abyste vůbec mohli jakoby dát ty mutalisky nějak. A nebo Blinkstalkery, nemáme ani jedno teďka na stejně. Head dělá Robotics Bay a to je možná ještě horší. On asi čeká, že Devil vlastně půjde stejnou kompozici dál. Ty mutaliskové budou asi opravdu posledním hřebíkem do Headovy rakve, ale nepředbíhejme. Head má dole pylon, který nevyužívá, nahoře má stále Warp Prismu, uprostřed má Observera, ale nejde s ním nějak víc, takže on stále o tom Spyro neví. Strašná škoda, Head má opravdu spoustu energie, mohl by teďka udělat dvě halucinace Fénixu, prolítnout báze Devila a viděl by Spyro, nebo by viděl vylítající mutalisky, alespoň něco, ale on vlastně tím, že neskautuje žádným způsobem, i když tu možnost teďka má přes ty halucinace, tak uvidíte mutalisky až v momentě pravděpodobně, kdy přiletí k němu. To bude možná instant GG, no uvidíme. To bude možná instant GG, protože kdyby třeba teďka už by mohl začít Blink prostě nějakým způsobem ještě bránit, jo, a tím pádem mohl by prostě něco tam udělat. Nicméně koukám, že už dotěžil main, který... Head vyslovně čeká na ty kolosy. Jasně, no. Teďka je vlastně Devil na dvou bázích proti třem, alespoň těžícím.
Co týče Inkamu, tak jsou na tom oba hráči velice podobně, protože... Téměř totožně. A už je tady konečně ten halucinovaný Fénix, no ale jak jsme říkali, to je asi s křížkem po funuse. Pozdě, nicméně viděl ty motorické alespoň na cestě, může teďka přesunout pár stalkerů do mainu, což nedělá, on warpuje na svoji třetí bázi. Head odpovídá DTčka. Head odpovídá DTčka, head půjde asi do all-inu. Začíná Blink, dělá plus dvojku a bude se snažit jít do all-inu, ale to bude trvat strašně dlouho, než přijde tu mapu. Mezitím Devil teďka pronikne do druhé báze Heada se speedlingy a to bude mít. Tady hrdina Zelot se snaží zastavit ten příval, který tam jde Head, okamžitě tam dává další pylony, aby zavráním těto zerglingům byl donucen použít i Photon Overcharge, no ale mezitím se na jeho druhé expanzi opravdu rozpoukává zerce peklo. Je tady několik mutalisků, ty zerglingové společně s Rouchi tam za chvíli decimují tento Nexus, no a Head už prostě nemá čím by odpověděl. Ten Army Supply je mírně ve vedení Devila. Head by měl teďka třeba cancelnout range pro kolosy, který dodělal, to bylo 200-200, které vlastně jsou pro něj ztracené, protože žádné kolosy v podstatě nemá. Mohl by chronoboostovat teďka ten Blink, který se snaží chronoboostovat, protože ten Blink mu může potom pomoct strašně moc v tom... Tady to jedno hrdiné DTčko by ještě mohlo opravdu něco vymyslet, ale bohužel... To DTčko je strašně fajn, protože teďka Devil tam nemá žádnou detekci, nemá ani poblíž žádnou detekci, nedělá žádnýho overseera, alespoň dělá tři overseery v mainu. A nevidím... Jo, tady dělá overseera u Heada vlevo, takže nakonec... A to je base trade. Ale to DTčko už má 8 killů, určitě splnilo ten svůj účel. A jako Head nemá úplně špatnou armádu. Já jsem si totiž vůbec nevšiml, že na pravé straně Headhunter tam válcuje tyho Devilovu expu a ten se tam snažil zaspinecrawlovat a tady tohle je divoký base trade, kde budou rozhodovat opravdu detaily. Škoda teďka, že Head netargetoval ten spy, ten dokončil upgrade, což je škoda určitě. Potřebuje jít rychle nahoru a snipnout ty spiny, dokud tam není armáda Devila, což se teďka děje, vlastně přijde o nějaký jednotky. Mohl by blinkovat zpátky, dokončil jsem mu ten blink? Ano, dokončil, takže to je strašně důležitý upgrade pro Heada, protože kdyby neměl ten blink, tak bych to zase tak moc neviděl. Má dole pylon a... Headhunter má na Nexus. Má dole pylon. Devil udělal zlato, protože ví, že asi mu tam vypráší Head kožíšek. Teď to bude hodně zajímavé, dámy a pánové. Škoda, že to DTčko tam skončilo, protože Devil je vybaven overseery. To by mohlo rozhodnout. 77-68, no a na Habitation Station se tak v tomto semifinále Hitpoint Showtimeu bude rozhodovat v tomto divokém base tradu. No, co se týče armád, tak řekl bych možná, že má i malou výhodu Head, který má k dispozici spoustu force fieldů, protože má hodně energie, nicméně problém Heada je teďka ten, že nemá moc už tak surovin a je revealnutý, to znamená Devil, to byl špatný Blink, to byl strašně špatný Blink, teďka přichází o všechny ty stalkery a já jsem si ani nevšiml, že Devil už má tolik těch mutalisků. Tady takže... to vypadá jakože poslední rozloučení s Headhunterovou armádou, ale každopádně zajímavý, Head to ještě zdramatizoval, mysleli jsme si, že díky těm mutaliskům ho Devil přijede celkem jednoznačně, ale podívejte se, Ondra se ještě asi zapotil, no a teď už je víceméně rozhodnuto, jasně, takže no. V semifinále druhém to bude 1-1, no a my stále hledáme oponenta právě tady po vedle sedícího Harpnera. Teďka... Těžko říct, kdo bude mít v další mapě navrch. Jasně no, jako tady ta mapa Head měl chviličku výhodu. Vlastně když tam warpoval do báze soupeře, podařil se mu snipenout lair, ale trvalo mu to moc dlouho, než vlastně tohle všechno zabil. Devilovi se podařilo vyrobit spoustu hydralisků a s těma hydraliskama oni mají vysoký DPS. Takže tam vlastně... se podařilo vypořádat s těmi zeloty, což se nepodařilo na té první mapě. Jasně. Tam bylo vidět, že právě ty hydry a ta včasná reakce chybí. Teď přeci jenom to bylo lehčí a ačkoliv teda přišel o svoji hlavní bázi, tak se Devil dokázal udržet na dvou a potom krásný switch na ty mutalisky, což vlastně jeho soupeř vůbec nečekal. Přesně jak jsi říkal, škoda, že tam neposlal toho Fénixe dřív. Nakonec to ještě udělal zajímavý base trade, ale tam už to bylo jenom taková znouzecnost. Já jsem říkal, že Head má trošku výhodu v armádě, dokud jsem si vlastně nevšiml těch mutalisků, protože kdyby těch mutalisků bylo tak třeba 12, 13, což jsem si myslel, že zhruba jich tak je, tak ten počet těch stalkerů byl dostatečný na to, aby se s Blinkem vlastně vypořádali s těma mutaliskama. Ale on těch mutalisků měl už přes 20 devil, měl na nich tu plus jedničku, která se těsně dokončila a to už pro Heada bylo v podstatě. A všechno vlastně to začalo, že Head nestáhl svoji armádu a nepustil se do té makrohry. To byla škoda, tyjo. On fakt, já jsem si i myslel, že má malinkou nevýhodu v těžičích, ale on měl výhodu v těžičích. On měl 37 těžičů proti 32. Měli oba dvě báze. A vlastně Devil neměl lair a neměl žádný lair tech.
Takže prostě, když by si Head v ten moment vzal třetí bázi, pořád produkoval ty Immortaly, přidal centry, přidával zloty, tak by v klidu ubránil tu třetí bázi a mohl by prostě mít obrovskou výhodu. Ale je vidět, že Head to prostě to asi nemá v krvi, no. Asi to neodhadl. Já si myslím, že neodhadl tu situaci, že si myslel, že musí jít dál do toho, protože nevěděl, kolik toho zabil, nevěděl, jakoby tam kolik... Tam přišel o strašně moc, no. To byla škoda, to byla škoda. Tak uvidíme, jestli bude takovouhle chybu opakovat, nebo jestli ta třetí mapa, vlastně nejdůležitější, bude opatrnější s obou dvou stran, protože zatím vždycky zahajoval Headhunter agresivně těmi několika gatewaymi Immortálem. Já jenom počkám na pokyn z produkce, tam je zdvihlý prst a krásné pozadí mého kolegy, takže Ricky opět dostane Observera a my do toho půjdeme. Takže já bych řekl, že Devil asi vyhraje. Já si nejsem jistý, jako zatím jsme viděli od Heda dva stejné buildy. Byly provedení velice podobně, viděli jsme dobrou adaptaci Devila v druhé mapě na ten build. Bylo vidět, že si prostě uvědomil, co Head šel, dokázal se adaptovat, dokázal přizpůsobit něco jiného svoji hru. A Head musí něco jiného. Může se pokusit o to samý, jasně, může to udělat. Nicméně Devil to dvakrát naskautoval velice brzo, dvakrát viděl vlastně Robotics Facility, viděl stavící se gateway. V první mapě akorát neodhadl kompozici jednotek, v druhé mapě už tu kompozici jednotek odhadl, takže věděl, co má jít a se štěstím, nebo spíš s posledníma jednotkama to jakoby ubránil. Head pokud teďka zvolí stejný build, tak musím říct, že na téhle mapě mu to půjde líp. Protože vlastně ta třetí báze je otevřenější a jakoby je přístupnější pro proto se na to, aby na ní zautočil. Ale uvidíme, no. Uvidíme, co kluci zvolí, jestli Head půjde do třetice do toho stejného, anebo se teďka bude chystat třeba do nějaký makrohy nebo do jiného typu all-in. No takže, dámy a pánové, je tady třetí mapa, semifinále Hitpoint Showtime ze Svitavského studia. V pravém horním rohu je to červený Protoss Headhunter, který bohužel ztratil to jedno bodové vedení v druhé mapě. No a ve pravém spodním rohu je to modrý Zerg a reprezentant týmu Esuba Devil, který dokázal pěkně zvládnout tu druhou mapu, i když tam jeho soupeř ještě vynutil base trade. No a teď bude zajímavé sledovat přesně, jak jsme se tady s Harpem bavili, jaká bude headová cesta, jestli zkusí nějakou kulišárnu, anebo jestli se pustí do nějaké makrohry. No, Devil, stejně jako Head, první vlastně jejich scout, u Devila to je Overlord, u Heada je to devítková proba, tak vyslali na špatnou stranu, což si myslím, že je horší pro Heada, protože Headovi bude trvat opravdu strašně dlouho, než to najde. Nicméně, možná třeba... A tak kdyby to bylo Sixpool, že? Tak jasně, kdyby to bylo Sixpool, a to je právě že i důvod, proč teďka Head přidává Forčku. On kdyby naskautoval Devila na první pozici, tak by viděl přesně, co to je a mohl přidat první Nexus. To defenzivní, logická odezva, protože nikdy nevíte, co na vás může Zerská pakáž vymyslet. Já si částečně i myslím, že Head půjde teďka Canon Rush. Starý dobrý Canon Rush od Heada. Head teďka totiž naskautuje od Devila Hedge First. Devil se konečně odhodl k tomu udělat Hedge First. Head vyslal dvě proby na scout a vidíme tady pylon. A to je ideální pozice pro Heada, jakože build od Devila mu k tomu celkem napomáhá. Jako ten spawning pool bude za hodně dlouho, Devil bude muset stahovat drony, vidíte, že už potřeboval by poslat samozřejmě tu dronu. Krásná práce v podání Headhuntera, dámy a pánové, a tento trademark build možná dokáže pro Heada vybojovat finále Winners Bracket tady Hitpoint Showtimeu, ty pylony a tohle bude stačit, ten kanon se určitě dokončí. Ten kanon se určitě dokončí. Devil další ještě na XP. Další pylon. Devil nezareagoval dobře. Kdyby tam poslal tu první dronu, která utočila na ten pylon hnedka jakoby nahoru, aby zablokovala přesně tohleto, tak by se mu to povedlo. Nicméně na ten kanon můžou utočit jenom dvě drony a to ten kanon se určitě dokončí. Ten kanon je ve výborné pozici, vlastně kryje celou rampu. A je to tady, kanon je vytvořen. Perfect. A toto je velice špatná zpráva pro všechny fanoušky Zergu a Devila, protože Headhunter v rozhodujícím okamžiku vytáhl ESO v rukávu. Jasně. Je to Canon Rush, tak jak ho známe. Přesně tak, líbilo se mi strašně i Head cancelnul ten pylon, který vlastně stavil tady, cancelnul milisekundu předtím, než Devil cancelnul tu hečku. Ale on to samozřejmě musel cancelnout tu hečku. Ale teďka pokud se Headovi podaří najít tu dronu od Devila, který posílá k soupeři, a já myslím, že uvidíme proxy hatch. Já myslím, že uvidíme. To je taky trademark build od Devila, jasně. Ale bohužel asi to je pozdní odpověď. Minimálně Devil do toho chtěl jít, ale prostě Head teďka naskoutoval hnedka tu dronu, takže Devil do toho jít nemůže. Už si připravoval to, že vlastně těží gas. Devil jde do one base lairu. Což, a o dvě hodiny později tady divoký base trade. Uvidíme, jak se to ještě vyvine, ale samozřejmě
Vidíme velice nestandardní hru, jo. Tohle to ten Spinecrawler teď dostává damage a je vidět, že musí být velice precizně umístěn tak, aby mohl, já nevím, má Spinecrawler větší range, ne, než nemá? Já si myslím, že nemá. Já si myslím, že mají obě jednotky stejný range. Nebo obě budovy. Že by si ho koupil ale... za Blizzard coiny. Plus jako, jedna range pro Spinecrawler. Jako jediná šance Devila teďka vidím je, že dokončí lair, hodí Nidus do báze soupeře. Mm-hmm. A pokusí se ho utlout zajícema. Tak, pokusí se jakýkoliv jednotky tam poslat. No. Nicméně Head si to zatím, scoutuje se všechny proxy, teďka projel na třetí bázi, jestli tam něco neuvidí. Je to logický, aby náhodou se mu někde nerozlezl zerkský soupeř, no ale tady teda na Frostu v druhém semifinále Hitpoint Showtimeu ve StarCraft 2 vidíme velice zábavnou hru. Zdá se, že Headhunter po té druhé prohrané mapě opravdu se rozhodl ukázat to nejlepší díky krásně provedenému Kamon Rushi, dostal Devila do velké nevýhody a z tohohle už by mohlo zerského hráče opravdu zachránit jenom nějaká buď trestuhodná chyba, a nebo zanedbání ze strany Headhuntera. Jasně no. Chtěl jsem teďka říct, že to, že Head je si vědom toho, čím může prohrát, a to je Nidus. Takže teďka jakoby hlídá si svoji bázi, dělá tady jeden pylon, druhý pylon, to je přesně pylony na to, aby ubránil se proti Nidusu, aby hnedka viděl, jak se dělá. A co myslím, že uvidíme od Devila, je, že už vidíme Nidus, vidíme Infestation Pit a pravděpodobně uvidíme Swarmhosty, ale z jedné báze těch Swarmhostů uděláte opravdu málo. A vidíme jednoho Swarmhosta, vidíme za chvilku druhého, ale dva Swarmhosti, to bude trvat dlouho, než to Headovi něco udělá. Tady je pouzovská škoda, že kanony slouží jako detektor, protože samozřejmě do roba je cesta dlouhá, takže by ty Swarmhosti tam ještě mohli něco vyčarovat, ale pokud si to Headhunter pohlídá, přesně jak říkal, dělá pylony, tak by ani tady tahle divočina se Swarmhostem neměla Devilovi vít, ale každopádně atraktivní podívaná. No určitě, jako vidíme teďka Swarmhosty z jedné báze, když jste viděli naposledy Swarmhosty z jedné báze. Ale co Devil dělá, je, že se bude snažit vlastně prorazit nejdřív s těma Swarmhostama tady, ale pak je použije i do útoku vlastně s tím Nidusem, jo. To je možná velice odkud dobrá taktika. On ho plánuje, má připraveného Overlorda vlevo a jasně. Tady dole. On totiž teďka Devil jakoby zadarmo relativně, pravděpodobně zabije ty kanóny. Chvilku to bude trvat, než se zabijou, protože prostě ty Swarmhosty přece jenom chvíličku to trvá, než to padne. Nicméně, za chvilku se Devil osvobodí. Head už bude mít ale ekonomickou výhodu, už teďka má 8. Přidává další gatey, už má robo. 8, jasně, 8 těžičů navíc, robo, gateway. Začíná je hodně pozdě, protože ten kanon Rush samozřejmě spozdil. Nicméně, Devil teďka bude v ekonomické nevýhodě a on bude muset strašně dobře využít ty Swarmhosty tak, aby vlastně udělal nějaký škody soupeři prostě, jo. Head už si tady připravil 3 kanony, je to samozřejmě velice pěkný teďka pro Heada, nicméně ještě není rozhodnuto, protože Devil, pokud využije ty Swarmhosty správně, tak si myslím, že stále může udělat velké škody Headovi teďka v této fázi hry. Ten Nidus zatím nevyužívá Devil už. No, kde by ty bys ho udělal? On má připraveného Overlorda tady dole, kterého Head nevidí, ale možná je lepší prostor tady z té levé strany. Tady dokonce jasně. Se morfuje Overseer. Já bych to udělal zhruba tak někde tady, jo. Tady bych udělal ten Nidus, samozřejmě diváci to nevidí, ale kousíček před Headovou druhou bází bych to udělal, tak aby jsem tam mohl hodit ty Swarmhosty. Mohl jsem hnedka z creepu stavit sporky, aby vlastně se obránil proti leteckým jednotkám, observerům, případně jako Mothership koře nebo prostě čemukoliv, co by na ně mohlo útočit ze vzduchu. A začal bych pomalečku útočit na Heada, protože Head teďka nemá jak to jakoby ubránit. Jo? On dělá stalky dokonce bez warp gateu, jo? Jenom aby měl nějaký jednotky na to, aby to ubránil. 5 Swarmhostů už dokázal Devil vytvořit za tu dobu, co vlastně se tam snažil dostat z toho. Je tu Nidus, ale ten Nidus je vidět, to je hodně zoufalý. Devil to tady zkouší a bude ho asi nucen zrušit. Ne, on nemůže zrušit. Ne, to nejde, jo. Bohužel nejde zrušit Nidus. Ne, to je škoda možná. Prostě Devil, kdyby to hodil před soupeře, tak ty Swarmhosty by to pokryly ten Nidus. A to se i obecně používá, jasně, že? Protože Swarmhosty jsou i mobilní, jasně. Takže... A hnedka tam jakoby naházíte dronama nějaký spiny, spory, jo. Upevníte si tu pozici a můžete vlastně hnedka ty jednotky v podstatě warpovat do báze soupeře, jo. Protože hnedka jakoby se dostáváte přes celou mapu. Ty celkem škoda pro Devila, že ztratil toho Overseera, ale tak to zas není něco, co by ho mělo pálit dlouhou dobu. Vidíme Robotics Bay, takže proti těm Swarmhostům logický krok kolosové. Ta výhoda, kterou Devil měl s těma Swarmhostama, se pomaličku vlastně mizí, protože... Že tam Observer vlastně tam scoutuje. Že tam Observer začíná range pro kolosy, začne se teďka dělat první kolosus, hnedka jak Head bude chtít, už to vlastně dokončuje. Myslím si, že se dodělala Warp Prisma. Warp Prisma je výborný counter na Swarmhosty, protože jako zerk nemůžete být na všech místech s těma Swarmhostama, takže musíte si vybrat, kde to budete bránit, a pokud proto útočí na dvou pozicích, tak to není vůbec jednoduché rozdělit tu armádu.
tak aby ty lokusti ubránili obě pozice. Tady má Head schovanou probu nad druhou expou svého soupeře, ale už si tam pro ní jde bandička lokustů, která asi těsně předtím ale vyhoří. A už tam jdou zerglingové, takže tady o tu probu zřejmě Headhunter přijde, takže žádný proxy pylon se mu tam nepodaří udělat. Bohužel se teďka trošku objevuje neduch Headhuntera a to jsou neutracené suroviny. Už měl dokonce teďka 16 surovin a 6 solidní kasička. To je opravdu hodně, nicméně Headhunter to konečně začíná utrácet, protože se mu dokončí už teďka... Gatey dělá po 6 stalkery, no. Už dělá 6 stalkerů, dělá kolosy, takže ty suroviny teďka velice rychle utratí. Dělá i Twilight Council, přidá samozřejmě plus dvojku pro svoje jednotky a pravděpodobně i Blink. A Devil to zatím counteruje tím, že má nějaké ty slavnosti, přechází do Hydry, ale proti těm kolosům nic moc neudělají, si myslím, ale on potřebuje nějaký support k těm slavnostům, prostě ty slavnosti sami to pravděpodobně nedají. Head stále ve vedení, co se týče ekonomiky, když samozřejmě tím double expandem Devil se pomalu a listě dostává zpět do hry, ale tady už jde ten snowball efekt. Ale jak jsi říkal, Headhunter není hráč, který určitě je vždy stoprocentně připraven, že někdy může to svoje vedení zahodit. Nebo jakože prostě nechá se ukolíbat tím, že ze začátku se mu tak pěkně díky Cannon Rushi podařilo soupeře dostat pod tlak a teď určitě musí zůstat ostražitý. Určitě. Je trošku škoda, že Devil nevyužívá vlastně ty svarmosty, protože on spavne ty lokusty u sebe, ty lokusty nikam nedojdou. Proto se hrát pasivně, místo útoku vlastně brání tu svoji bázi a snaží se tu hru co nejdále prodloužit a získat zpět tu výhodu, kterou jeho soupeř získal na začátku, no, takže uvidíme. Head jde do puše, no. Teďka Devil po 5 minutách změnil waypoint těch lokustů a zrovna by se mu to hodilo, protože ty lokusty teďka by potřebovali... Jsou tam trošku nevyužití teď u těch swarmostů, je to škoda, ještě mají půlku života. Teďka dojde k těm swarmostům v podstatě zadarmo. A observer je vidí, nevidí, je trošku... To je možná škoda, ale už jde správným směrem, no a teď už jsou ty svormosti odkryty a bohužel... Devil by je potřeboval teďka rychle stáhnout, což se mu nakonec daří, dokončil se mu další svormosti. Tohleto není úplně dobrý útok pro Heda, Head teďka ztratil opravdu hodně jednotek v bázi, protože tam volpoval zolotu. Musí si dávat pozor na ty kolose, protože určitě. Pokud přijde o kolose, tak... On nesmí ztratit ty kolose, on si musí teďka... Na pravé straně ten kolos, podívejte se, Locus si pro něj jde. To Hede. Pěkný target. Co to je? Pěkný target od Devila. Tohle to bylo od Headhuntera naprosto nejhorší útok. Já se snadu podívat vedle, jestli jsem přestal hrát, co tady tohle bylo za engage. Tohle bylo velice špatný z pohledu Heda, on prostě mohl recallnout celou tu armádu. Ale už dávno předtím, army supply 68 ku 27 a... Tímhletím se Devil dostal zpátky do hry, nicméně znova, není konec. To rozhodně ne, ale... Jakoby teďka se ta hra srovnala s tím, že Head teda přišel o všechny kolosy, což je špatný. A nevyráběl dalšího, což je ještě horší, protože teďka opravdu nemá ani jednoho a bude mu trvat hodně, hodně dlouho, než se dostane do nějaký pozice, kdyby mohl vlastně engagenout tu armádu Devila. Ale co mi teďka znova chybí od Devila, Devil zase nepoužívá ty svornosti útočně. On prostě teďka, kdyby šel s těma svornostmi, tak jo, jak mu, co by mu zabránilo? Čím může ubránit Head? On musí bránit normálně jednotkama ty lokusty a nemá kolosy, takže to by Head dokončuje Templar Archives a přidává i Stargates, což je určitě dobrý krok, trošku tam zkusit někde zazlobit nebo s Voidrem a možná udělat nějaký dobrý kombo. Jsem zvědav, jestli ty kolosy bude dál nějak masovat, přidává jednoho, ale byl to velice smutný příběh těch tří kolosů tam teda. To si Head nepodělal, možná byl opravdu až moc sebejistý zase, protože udělal opravdu velký škody na začátku, říkal jsem, ještě to není rozhodnutý a... Teď ty stalkery se tam přijdou podívat a buď ti Head stáhne, nebo o ně přijde, jasně, díky Blinku má, se... Má Blink, takže bude se snažit dělat nějaký menší škody. Podívejme se, co tady Head zkouší vymýšlet zkouší takovou... dělat čtvrtou bázi takhle stranou, no. Jedna výhoda je, že pokud to Devil nenaskautuje, tak ta báze zůstane velice dlouho prostě neobjevená a může se vyplatit Headovi. Je to určitě dobrý kvůli té imobilitě té zerské armády, jak jsme se o tom bavili. Kvůli těm svornostům, ty svornosti samozřejmě nemůžou... Ale teď to vypadá, že konečně Devilovi rostou růžky a chce se trošku podívat do středu mapy. Tady to bude muset Headhunter stáhnout, anebo jak teda už udělal předtím, se vší parádou to přijde. Jsou tam už ty templáři. Musí to rychle stáhnout předtím, než tam budou ty vajpři. Může nalákat ty vajpři. Ne, ojojoj. Nesmí přicházet. Pozor, krásné, teď využití Viperu v podání zerského hráče, teď tam pěkný feedbacky na ty Overseery. Head to viděl, Head viděl přes tu zelenou negativu, viděl ty Vipery, ale měl ty kolosy prostě strašně moc vpředu, tempáře vzadu, jeden Viper dokázal přitáhnout oba kolose.
A teď může být rád, že se no, Devil stahuje, že... protože málem ho přitáhl k té své levé bázi. Může být rád, že si nevzal tady tu čtvrtou, protože by o ní přišel, neměl by jak ním bránit. Teďka bych začal rychle být tým, no, boostoval ten upgrade, ale myslím, že ten upgrade to se snad stíhá. Nestíhne, jo. A Devil netargetuje, Devil kdyby teďka stargetoval. Tak to je velká škoda, takže vidíme, že opravdu oba dva hráči ještě nejsou úplně stoprocentně soustředění. Ale je to i z důvodu toho, že teďka harasuje vlastně Zelotama na třetí bázi Devila, takže to bylo to, díky tomu teďka... Dobrá práce teď v podání Heda. Dokončil ten upgrade a ten upgrade bude strašně důležitý, jo. Už určitě může pogratulovat. Devil teďka jakoby utočí těma slovnostama přesně tak, jak jsem chtěl, aby utočil už dřív. Het nemá moc čím to bránit. Ultraliskové! Oho, a vidíme čtyři se nám dělají. No, takže tady tohle harpe bude ještě pořádná divočina. Začali jsme, dámy a pánové, na téhle třetí mapě Frost Cannon Rushem. Vypadalo to pomalu s Devilem na ručník, ale potom udělal Het velkou chybu. Přišel tam o svoje kolose a podívejme se teď, jak škodí zerský hráč s těmi svými svrmosty. Naopak tam Het ještě stihl zastihnout Devila nepřipraveného, protože ho mohl připravit o upgrade. Takže je to teď, bych řekl, tak 50-50 a o Heda začíná mít trošku strach, protože Army Supply je dvojnásobný u zerského hráče. To je pravda. Het, teďka podařilo se mu vyčistit celou třetí bázi od dron. Sice nezabil tu samotnou bázi, což je určitě škoda, ale Devil neremaxuje jakoby s těma dronama, ale remaxuje ultraliskama a má pouze 55 těžičů, takže nemá moc velký bank, takže pokud se Hedovi teďka podaří ubránit, potřebuje znova samozřejmě postavit Cybernetic Score, o který teďka přišel, ale pokud se mu podaří ubránit následujících ještě... Tady je pěkný útok, podívejte se, ty svrmosti jsou úplně nahý. Tohle bude asi hodně zerského hráče mrzet. Podívejte se, jeden, druhý, třetí, čtvrtý. A teď ty archoni tam dělají velkou kus práce, zerská armáda se stihla stáhnout, teď my vidíme velké Rikol. Ultralisky. Rikol tentokrát stihne včas, ale tyhle ty dva kolosové s Immortálem si musí hodně pospíšit, no a tohle bude velice zajímavé. Devil tam klepe na vrata. No, Devil teďka opravdu už Headhunter tlačí, Headhunter už je vlastně se brání u jeho druhé báze. Nicméně dobrý engage od Heda teďka ze strany, pokud hodí nějaké stormy, nicméně ty stormy tam... O, pozor, opět krásný využití Vipera. No, moc toho pro Heda nevidím, Head teďka ztrácí všechny jednotky vůči. Takže tam jenom jeden ultralisk. Sice teďka, jakž takž to možná prorazí... Je tam Observer? Je tam Observer. No tak to je velká věc, protože no, teď než se ten Locust, tak podívejte, skoro to stihl Headhunter vyčistit. Přijde o Immortála, no a stáhuj toho kolose. Bohužel, Head tady přišel od celou armádu, přišel nahoře ještě bázi. Mohutný Warpin, ale tohle už asi je opravdu jenom taková poslední šance. Co je důležité je, ale tady tahle levá báze pro Heda, která ještě třeba by mu mohla něco... Ta sice těží, on nemá ale jednotky. Ale... Teď se stihl Immortál udělat na poslední chvíli, ale nemá žádný support, ten umře bohužel. Bohužel, no. Jako Head nemá dostatečný počet gasů vlastně. Trojnásobně menší Army Supply. Je to škoda, protože už skoro ubránil ten útok, protože jsem zabít velké množství svrmhostů. Nicméně teďka jakoby nemá dostatečný počet výroben na to, aby tohle to ubránil, protože má 2600 surovin, jo, nestíhá to vyrábět, má už jenom jedno robo, protože to druhé přišel, má malý počet gateway, má jenom 8 gateway, což na 4 bázích prostě bylo málo na to, aby vlastně vyrobil ty jednotky, které by byly schopni se ubránit. A Devil jde teďka dobrou kompozici, prostě ty ultraliskové sekají všechno, co je před ním a potřeboval by spoustu Immortalů Head na to, aby to ubránil. Devil si není vědom té báze levo, to je jednoznačně vidět, takže ta jakoby trošičku zachraňuje Head. Má obrovský bank, ale může dělat jenom zloty a je to GG, dámy a pánové.